Rally Morava 2024 RZ1 Jihová 15,44 km na Slizku. Končele nepíčuj, neděle píčoviny, vole. Ať se hezky svezeme. Já jsem připraven. Do 40, levá 5 tyče. Čtyřicet, horizont zleva malý, váže pravá, 5 štěrk možná. 80, levá 4 u stromu, 40, pravá 3 plus, 70. Levá 3 utáhne 4 klouže. 40. Pravá 4 štěrk. 30. Levá 6. 50. Pravá 5. 5. Do levý 1 ven utáhne 2. Dopravý 1, 60, levá 2, hned pravá 4, váže levá 2 plus delší, povolí 1, dlouhá, 60, levá 2, teď máš levá 2, 80, hub, dopravý 4, to je ano, to je teď ta dlouhá, jak jsme měli, 80 předem, hub, dopravý 4. 70, levá 3, dopravý 2, 90, pravá 5, váže horizont, váže levá 2, váže levá 1, 50, a bacha levá 3, hned pravá 6, zmk. 30, levá 5, bláto, bacha. Most odboč, pravá 6, štěrk. 40. Levá 2, drž, málo, 130. Pravá 2, 80. Pravá 1, neboj. 80, pravá 1, 90, horizont full, za ním ještě 80, a bacha levá 2, utáhne 3 plus. Váže mostek do levý 4, konec tyč. Váže pravá 4, tyče povolí. Pravá 4, tyče povolí. Za ním je 100. Pravá 2 plus, málo. Váže pravá 3, 40, levá 3, konec tyč, váže pravou 1, 40, pravá 1, 40, pravá 3 plus tyč, 140 oči, levá 1, a bacha 50, levá 3 tyč, 80, pravá 2 plus delší, 50, pravá 2 utáhne 4 u zábradlí, asi málo, pravá 2 utáhne 4 u zábradlí, do levý 3, váže levá 2 tyč, na horizont full, váže levá 1, na horizont další, bacha, do levý 4, 40, levá 3 málo, bacha 40, levá 4 tyč, 40 bahno odboč, levá 7 zabalí. Pravá 3, 40 pravá 2, váže levá 2 plus drž 60, pravá 5. Pravá 5.
Váže levá 4. Levá 4. Dopraví 1, delší 70. Pravá 2. Paka 50, levá 6, svodidla. 40. Levá 2 plus drž, váže pravá 3 plus. Pravá 3 plus, 120. Levá 2 tyč, 70. Horizont vlevo full, dopraví 1, 80. Pravá 2 zmk, paka 80, retardér zleva. Osmdesát, pravá jedna, 150, baka odboč, vidíš levou pět tyč. Váže levá dva, na horizont vlevo malý, dopraví dva, hned levá dva přes horizont 70. 70, pravá jedna, 80, pravá dva přes horizont drž, 90. Levá jedna, váže pravá jedna ven, teď je levá jedna, váže pravá jedna ven, dva, do levý tři plus tyč, pohlídej. 150. Horizont full 180, baka retardér zleva uvidíš. Váže pravá jedna, do levý jedna, 80, levá 270, levá 190, pravá 3 tyč. Pohlídám. Jo, tohle radši asi pohlídej. 80, levá jedna přes horizont full, delší 80, pravá jedna 100, horizont dlouhý, baka 70, odboč levá 7, dole. Horizont dlouhý, full 140. Pravá 1, 120. Horizont full 90. Levá 3 na horizontu, kaplička. 60, pravá 5 tyč. 60, pravá 5 tyč. Do levý 4. Váže pravá 1, hned levá 6 tyč, dolů výjezd štěrk. Jo. Dopraví 6 delší. Pravá 6 delší. Do levý dva drž, váže pravá jedna, 70, pravá jedna, do levý dva hned, pro prstě pravou 7. Do levý tři, váže pravá 4, bacha, hned levá 7. Pravá 7. Baka 40, retardér zleva. Třicet, odboč pravá, 8 hrana. 60. Levá 2, 40, baka levá 6, málo. Levá 6, málo. 70. Pravá 2, konec tyče. 60. Klouže pravá 2 tyč. 70, pravá 5. Pravá 5. Do levý 2, do pravý 2. 40. Levá 2, delší, utáhne 3 plus klouže. Jo. Váže tyč, do levý 3 tyč. 70. Klouže pravá 4, výjezd zmk. 60,
levá 1,70, levá 2,70, pravá 3 utáhne 4. 90. Levá 2 ven, utáhne 3 tyč. 50. Levá 4 tyče cíl, štěrk. 80. OK. Kaufland, vole. No, ale ono se to nezdá.